Takže čau lidi, já vítám tam dnešního videa a opět si zahrajeme Soccer Manager 2020. No a právě se díváte na velmi, velmi bídný výsledek zápasu s Teplicemi. Takže opět remíza, 1-1, opravdu se nám tato sezóna velice, ale velice nedaří. Můžeme pokračovat, goly tedy dali Škoda na naší straně a na teplické straně. Hora, nejlepším hráčem zápasu Jan Schejbal. Tady jsou známky ještě. A naše známky, no a ještě v porovnání. No a takže pokračujeme opravdu v bídě, stejně jako jsem pojmenoval minulý díl. No a, ale dneska to asi nebude zas až tolik, nebo bude to o fotbale samozřejmě, ale dneska bych si chtěl mimo ten zápas s AC Milan zlepšit náš stadion. Tady sice bohužel nejde přejmenovat ten stadion a musí tady být Fortaden Arena místo Sinobo Stadium, ale jako mě to v zásadě ani moc nevadí. Takže když se koukneme tady na náš stadion, Eden Arena jako takhle sice úplně nevypadá, ale to jako neřešme. Když tady dám edit, tak že takhle nebo takhle, ok. To asi ani nepotřebuju. Posílil bych pravé křídlo. A to je, ty vole, to je teda zas extrémně prachu. Tak, no, jo. Tak posílíme tohle z 2000 na 4000 a doufujeme, že nám to pomůže trošinku v příjmu, protože už jsme na tom dost bídně. Tady je tedy ještě nějaké další utkání, Boleslav, Opava, Sigma a Baník, 1-0 pro Baník, 3-1 pro Boleslav. Ještě teda se kouknu na tohle, jo, ale my vlastně tu Evropskou ligu máme někdy v úterý nebo ve čtvrtek, že? To není úplně teďka dobrý dávat ty tréninky. Ibrahim Traoré přišel pozdě na trénink, no tak to teda chlape jako ne. Příště už dostaneš minus prachy. Jako jo, chápeš. Tady jsou tedy utkání Ligy mistrů. Můžete si prohlídnout opět všechny ty výsledky. Tentokrát Barcelona zase prohrála 2-1 s Henkem a Real Madrid remizoval 1-1 s Leverkusenem. Barcelona teda nakonec tedy nemá úplně jako dobrý, nebo tohle jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle. Jordi Alba dal pouze gol. A přesto Sergio Busquets byl nejlepší, ale jako, aká. To nebudeme řešit. Ale já chci schedule. Kedul. Do prčic. Já to tady zkusím nějak pohledat, tak, no tak neřeknu, no. Nevím, to je jedno, prostě jdeme dál, nic se nedozvíme, jakou má sezónu Barcelona, ale hodně by mě to zajímalo, protože jako ty výsledky úplně nenasvědčujou tomu, že je to dobrý, takže Bertolacci performed very well in training, jasně, ok, chápu. Jdeme tedy na to, Evropská liga Slavie proti AC Milan. No a jelikož Pitriola Jinka měl velmi špatnou známku, trojku měl v tom duelu s Teplicemi, tak půjde pouze na střídačku. A Matoušek půjde
Místo Holeše sem a půjde... A nejde sem? Nejde. Oh, fuck. A sem? Jo, sem jde. A sem? Ne, na křídle taky ne. Že jde pouze místo Bertolačiho. OK, dám Masopusta. Matouška. Medra. Víte co, já dám Olajinkovi šanci, ale na hrotu. Tak jo, takže takto tedy bychom mohli do tohoto zápasu nastoupit proti nám tedy Giacomo... Ne, já si pletu Bonaventuru s Donnarumou. Gianluigi Donnaruma, Lulic, Musacchio, Rodriguez, Calabria, obrana, Calhanoglu, Bonaventura, Kessi, záloha, Suso pod hrot, Rebic, Piontek na hrotu. My tedy s Kolářem v bráně, Bořil, Souček, Coufal, Donaty, obrana, Silva, Medran, defenzivní záloha, Traore, Matoušek, Masopust, ofenzivní záloha a Olajinka na hrotu. Jdeme tedy na to. Tak. Už nastupujou na trávník oba celky. Už si i podali ruce a můžeme vykopávat. Teď se ještě kouknu, jestli mám dobře nastavený. Nemám dobře nastavený, takže takhle. Donaty? Nebo Lulič? Donaty, dobrý centr! Bohužel Olajinka nedokázal dát dobrou hlavičku, ale Medran má pořád míč, ale bohužel z toho nic není. Zatím tedy má AC Milan, přestože teprve běží čtvrtá minuta, ale přehráváme je. Souček odkopává a tady to ale bude pouze pro Bonaventuru, ale ten s tím nic nedokáže založit. Takže zatím žádná změna skóre a Medran centruje, Olajinka nic a Traore, ale ten také ztratil míč, takže také nic, no. Zatím celkem špatné, Suso, Fernández Suso, kousek vedle. Giacomo Bonaventura. Ante Rebic. Bonaventura, Suso a ten se dostává, tak nakonec Calhanoglu se dostává do velké šance, ale ještě Lulic, dobrý centr, Piontek a je to gól. Je to tak, dámy a pánové, je to gól. Ach jo. Ale Masopust teď výborně vybojoval míč, Masopust! Lukáš Masopust! Ale celou akci absolutně podělal. A... Tak to si dělá ten Kolář už srandu, ne? Pustí takovou jednoduchou hlavičku, která mu jde přímo pod nohy a on ji prostě pustí jeslema. To je to jako chytil, ale no nic, nebudu se k tomu vyjadřovat. Prostě v této sezóně velmi, velmi, velmi bídný výkon. No. Ano, bídný výkon. Na Sopus, na Donatyho. Dobrý centr, Olajinka, gól! Je to tam, Olajinka dává gól! Yes. Aspoň jeden gól proti AC Milan. Uf, sice jako asi s největší pravděpodobností prohrajem, ale no, i když má Sopus další rohový kop, to by opět něco mohlo být. Silva. A...
To bylo velmi špatné přenesení hry, ale Souček nakopává dopředu na Matouška, ale ten velmi špatně přihrál na Calhanogla, přímo Calhanoglovi. Suso, Fernandes Suso a opět kousek vedle, ten Suso má dneska nějakou smůlu. Ale Masopus bude zahrávat přímák. Maso, dobrý centro, ale hlavička šla už vedle. Jako, zatím jako si, no dobře, už si mám na co stěžovat. Vedrán teďka dostane žlutou kartu, stoprocentně, ano. A Calhanoglu má přímák a dobře Kolář chytil. A může teďka trošku sklidnit hru. Masopus má tady další přímák, který by mohl využít. Doufáme, že bude střílet. Střílí a bohužel kousek nad bránu, ale střela to byla dobrá, pokus to byl dobrý. A Hakan Calhanoglu teďka rohový kop. Dobře, Kolář vyboxoval. A Souček už po klidu. Lulič. Dobře, Medrán vybojoval, nebo někdo jiný, ale Medrán to potom převzal. S tím Malmö vede 3-0 nad Lugánem, což je pro nás dobře. V zásadě, ale no to bychom my nemohli prohrát, takže nesměli prohrát tedy. Takže je to špatně. Čelhanoglu a dobře Kolář. A další rohový kop. A Kolář opět boxuje. Z něho by byl výborný boxer, neměl se dávat na fotbal. Sice bychom měli horší brankáře, ale tak to jako už nikomu nevadí, ne? A ten nás zachránila tyčka, takže zatím jako štěstí celkem jakž takž i přeje, no to je naše neschopnost prostě, že prohráváme. A Masopust tady má další přímák, který by mohl proměnit. Pojď, dej to, prosím, chlape. Prosím, dej to. A ne centr, střelu jsem říkal. Ach jo. No tak to je fakt výborný teda. Teď nevím, proč se nepostavila zeď, ale okam. Teď několik hlaviček za sebou nakonec, ale Piontek si to sklepává na zem. Calabria ale už je tady poločas, už rozhodčí nenechal dohrát AC Milan svoji akci. No a my máme velmi bídné známky tedy. Já bych rád obdržel vysvětlení, proč Medran v každém, ale v úplně každém zápase, v kterém nastoupí, dostává žlutou kartu. Fakt celkem rád věděl. Ještě to necháme chvíli, ale dneska budeme střídat asi celkem dřív. Çalhanoğlu zase rohový kop do prčic. Dobře, Olajinka, teď odhlavičkoval pryč, ale Lulič, a to byl Traoré, ale Suso a Souček ho zkosil. A to bude opět žlutá karta pro Součka. Ano, přesně tak. Calhanoglu má zase svůj přímák. Takže velmi, velmi, velmi špatné. A dobře, Kolář teďka zasáhl a může. Měl rozjet protiútok do prčic. Místo toho má teď k možnosti útok Lulič, a ale offside.
Nám teď nahrál do karet. A toto je veliká, velice nepřesná hlavička. Traoré má možnost rozjet dobrý útok. Přenáší na olajinku hlavička a kousek vedle. Lulič. Trebič ale vedle. A opět Hakan Çalhanoğlu s jeho přímákem. Co to Kolář udělal? Ty vole! Tak tohle to ne. My už taky teda budeme střídat, tentokrát střídá za Bonaventuru Bilia. My tedy střídáme, Medran půjde dolů, protože má žlutou. Masopus jde dolů, protože má trojku. A Bertolacci jde nahoru za... Ten může taky jenom za Matouška, že? By ho dal za Traorého, ale... Čekat, nebo to... Zkusíme? Jo, takhle. Ne. Takhle. Jo. No, ale já chci, počkat, já chci za Traorého, takže... Takhle. Takhle. To nepůjde, to prostě musíme vystřídat Matouška, no. Nebo bude hrát mimo svoji pozici. Tak dáme Matouška napravo a uděláme to takhle, doufejme, že teda nějak to zvládne. A teď tady pozor na Kessieho. A Coufal odkopává pryč do bezpečí. Oh, velmi špatné utkání, nebo jako ten výkon byl celkem i slušný, ale na ten výsledek není moc přijatelný. A teď ještě Fernandesu, co k tomu Bilia, Hakan Çalhanoğlu, Ante Rebic, Suso, Fernandesu so střílí, ale dobře zblokováno. Rodriguez. A Çalhanoğlu opět s rohem. Stanču dobře vybojoval míč a přihrával Olajinkové, ale prčic, proč to nikdy nemůže být dobrá akce z toho vybojování míče prostě. Matoušek. Donaty. Centruje a přímo do Musače. Fakt. Fabio Borini nastupuje místo Fernandeze Sousa. Doufujeme, že teda naši slávisti od Miláňanů nechytnou koronavirus. A no tak to je fakt už výborný. Penalta pro Miláno. Ještě patičkou, jo, Çalhanoğlu, tak se... OK. Oh. Dobře. Co
Falsice posílá přihrávku, ale ono z toho nikdy prostě nic není. No ještě to bude 5-1, když tak. Takže maximálně... To si děláte už srandu! Ty vole. Druhá penalta za... za 2 minuty. Dvě penalty. Nechápu, jak se tohle z toho může stát, ale já už to fakt ani nechci vidět. No. Samozřejmě 5-1, ale... Calhanoglu má sice 2 góly, ale pouze z penalty. Hura. Co to ten Olajnka udělal? Krzysztof Piątek končí a nahrazuje ho Rafael Leo, což je mladý útočník AC Milan. Čelhy, Lulič, Kessi, hlavička, gol. Cože, on to není gol? Nevěřím. Jako fakt. A takovejhle klepec jsem nedostal 5 let už. Mě napadá ještě jedno utkání, kde bychom takovýhle klepec mohli dostat s touto mizernou sezónou. A to je právě pražské derby, takže... Teď se ještě výborně. Teď se málem Souček dal ještě vlastňáka. No a Calhanoglu teďka ještě dá jeden výborný centr, bude to 6-1, že jo? Ne? Cože, ono to není 6-1, ach jo. No, bude to 6-1, no, dobrý. Kessi, dobrý, přihrává. Co? Fakt? My jsme to dokázali ubránit? What? Calhanoglu, další přímák. Vše, dámy a pánové, 5-1. Zápas Evropské ligy. Velmi, velmi, velmi bídný. Pořádnej klepec od Milána, 5-1 a já se fakt na to ani nechci koukat. Piątek nejlepší hráč zápasu. Calhanoglu, taky 10, nevím, prostě... Já se k tomu nebudu vyjadřovat. Prohlídněte si to sami. My sami červený známky do... prdele. Oni tam mají 2 červené známky a 3 oranžové. Jako... Já nevím, jak už to těm chlapům mám vysvětlit, ale prostě. Musíte hrát. Jako, nevím. Jsou další výsledky tedy. Plzeň prohrála 1-0 s Manchester United, takže oba čeští zástupci prohráli. Je to úplně v... příštím díle tak odehrál opět, jako to bylo dneska na začátku, jak jsem odehrál ty Teplice bez vaší přítomnosti v zásadě, ale tak odehrál v příštím díle Karvinou a uděláme takový opět speciální díl v zásadě pro pražské derby a doufejme, že aspoň ta Karvina bude pozitivní, protože pražské derby ani nečekám, že jako bude pozitivní nějaký, ale... Ano, nebude, na to se asi můžu odpovědět rovnou.
zkusím ještě najít někoho na případný přestup, ale jako teďka ne, ale Petara Musu, který, no Petar Musa, a který dal ten gól v pražském derby Slávy 52, jo, okej, tak to ne. Dobře, ne. Jinak. Zkusím ještě pohledat nějaké hráče, za chvíli se vám ozvu. Tak vážení, udělal jsem velmi, velmi špatně, že jsem teďka vylepšoval ten stadion, protože už jsme v minusu 36 tisíc. A takže s největší pravděpodobností teďka v blízkých měsících opravdu, ale opravdu zbankrotujeme. Což není úplně dobré, takže možná buď zítra, nebo prostě v nějakých příštích dílech asi začnu kariéru za nějaký jiný klub, protože opravdu tady bych asi zbankrotoval. Jsem nesmírně blbej, já to vím, nemusíte mi to psát do komentů, prostě pište tam jiné věci, ale nepište do komentů, že jsem blbej, protože já to vím. A ještě odehrajeme tedy simulované utkání proti té Karviné. Říkal jsem, že až v příštím díle, ale zkusím to udělat takhle, že bude, jestli se dostaneme z toho bankrotu, ale já myslím, že ne. A pokud ne, což teda je pravděpodobné, tak budu zítra už hrát za jiný klub. S největší pravděpodobností za RCD Espanyol anebo za FC Turín. Takže můžete psát do komentů, jestli RCD Espanyol nebo FC Turín. A podle toho si potom vyberu, doufám, že to stihnete napsat do příštího dílu, což bude s největší pravděpodobností zítra. A já už jdu na tento zápas. Lidi, neuvěříte, co se stalo, my jsme vyhráli proti Karviné díky dvou gólům Petra Olajinky. My jsme vyhráli, jako tomu bych normálně fakt nevěřil. A Petr Olajinka tedy nejlepší hráč zápasu, samozřejmě Kolář také desítka, potom Donaty Souček Bořil také dobré známky. Tady jsou ještě známky Karviné a tady v porovnání. Takže my jsme vyhráli a doufejme, že se tím aspoň teda posuneme někam trošku výš v tabulce, protože já bych byl teda dost rád, kdyby aspoň to. A už nejsme v mínusu, dobrý, 490 tisíc. Dobře, možná budu pokračovat, ale každopádně pište do komentářů. My jsme se posunuli na 10. místo, my jsme se posunuli na 10. místo, dámy a pánové. Historický úspěch SK Slavia Praha. Každopádně do komentů i tak pište, jestli RCD Spaňol nebo FC Turín, protože stejně s největší pravděpodobností brzo zbankrotujeme. Každopádně já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište něco do komentů, co by měl zlepšit a tak dále. Takže děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.